Jsem americký novinář Joe Bradley. Holka nadopovaná prášky na spaní utekla z ambasády a usnula u Forum Románum. Tak jsem ji vzal k sobě. Druhý den jsem zjistil, že jde o princeznu. Bohužel musela jít, tak jsem ji začal sledovat. U fontány di Trevi se nechala ostříhat. U španělských schodů jsem jí nabídl, že ji provedu městem. Vzal jsem ji do jedné kavárny a pak jsme se projeli na motorce po městě. Navštívili jsme Ústav pravdy, kde jsem si z ní vystřelil, že mi socha snědla ruku. Nakonec jsme došli k Sant'Angelo, kde jsme si zatančili. Bohužel pak přišlo rozloučení. Naposledy se mi spatřil druhý den na tiskové konferenci, ale nikdy se mi nepřestal milovat.